Ahoj, vítám vás u nového videa ze série, kde se věnuji nevyužitému obsahu Halo. V dnešním díle se zaměřím pouze na Covenanty, jelikož jsem si pro vás připravil celkem 5 věcí, které se mohly dostat do Halo Combat Evolved. Takže snad se vám to bude líbit a já se rovnou vrhnu na první část. Covenant Bomber měl být velký bombardovací letoun o rozměrech 12 metrů na šířku a 10 metrů na výšku, využívaný právě Covenanty. Původně byl zamýšlený jako těžké podpůrné letadlo, ale nakonec byl ze hry odstraněn. Díky tomu se Banshee stala hlavním útočným letounem v Halo Combat Evolved. Koncept na Covenant Bomber byl vytvořen během začátku vývoje Halo Combat Evolved a textury společně s modelem ve hře vytvořil Paul Russell. Pod názvem Covenant Tank se vám určitě vybaví původní model tanku Wraith, ale bohužel vás zklamu. Tento název a samotný model se objevily už v roce 1998. A i přestože se nedostal do hry, tak z tohoto designu vozidla byl poté vytvořen těžký stíhací letoun jménem Serap, který se poprvé objevil Halo 2. Než se ale přesunu na další část, tak to mám pro vás malou zajímavost. Originální textury pro Covenant Tank se nachází v souborech Halo 2 a díky tomu mohl být poté znovu vytvořen pomocí modování. O Covenant Sniper Rifle se toho moc neví, kromě toho, že byla zamýšlena jako ostřelovací puška pro Covenanty. Do finální verze hry se sice nedostala, ale díky projektu Dixite si ji můžete vyzkoušet přímo ve hře. Podle mě je škoda, že se do hry nedostala, jelikož mohla sloužit jako taková konkurence pro Sniper Rifle od UNSC, například během mise Truth and Reconciliation. Tak a ještě tu mám pro vás takovou malou ukázku opět z modu Dixite, kde můžete vidět, jak by Covenant Sniper Rifle vypadala přímo ve hře. Samotný model náhodou nevypadá špatně a jak jsem se již zmínil před chvíličkou, je opravdu škoda, že se do hry nedostala. Tento Energy Shield nebo taky Point Defense Gauntlet měl sloužit jako dodatečná ochrana pro elity a byl podobný štítu, který využívají Kickjaw. Dokonce se objevil i v traileru na Halo Combat Evolved v roce 2000 na E3, kde můžete vidět, jak elit s Energy Swordem zabije mariňáka a následně aktivuje samotný štít. Do finální verze hry se ale poté nedostal. Covenant Masters jsou tzv. Elíti z minulé éry. Tito válečníci byli určeni, aby vedli nejmocnější a nejnebezpečnější stvoření z Covenantů do boje. Nejčastěji to byli tzv. Stalkři. Covenant Masters je měli pod kontrolou díky speciálním obojkům, přes které Stalkři poslouchali jejich rozkazy, ale když byl obojek zničen, tak se mohli obrátit proti ním, jelikož byli velmi nevyspytatelní. I přestože se nedostali do hry, tak na základě tohoto modelu poté vznikly elíti, jak je známe dnes. Opět tu mám pro vás takovou malou ukázku, kde můžete vidět, jak by vypadal Covenant Master, kdyby byl přímo ve hře. Tak a jsem na konci tady tohoto videa. Snad se vám tento díl zaměřený na Covenanty líbil, jelikož v příštím díle se zaměřím na zbraně UNSC, které se nedostaly do Halo Combat Evolved. Takže já se budu těšit u dalších videí, tak se zatím mějte a čus.